Mě nejvíc na to mrzí, že prostě poslední dobou, jak říká Dino, nebo i Svěďa, Bary, že to prostě není jednotné. Jakože vedení fotbalu, pak tam máme nějakou sportovní radu, o tom si myslím, každý si může udělat nějaký obrázek. Já jsem, když jsme hráli pohár se Zlínem, mluvil se Zdenou Grigerou, nechám si některé věci pro sebe. Jsem v kontaktu s Tondou Barákem. Je tam spoustu věcí, které prostě poslední dobou si myslím, že nejsou tak, jak by měly, a proto potom jsou tady tyhle ty věci. Teď by se podle mě mělo dát všechno stranou. Důležitý je ten dvojzápas, aby se postoupilo na Euro, aby se pokračovalo. Nikdy Česká republika nechyběla na Euro, a to si myslím, že je podstatné. A potom, jak říkal Voraz, potom si to vedení, pokud to vedení, jakoby neříkám, že nemáme, je tam sportovní rada, si sedli, vyhodnotili ten cyklus, Euro máme nějaký měsíc a pak by se to mělo všechno vyhodnotit. Ale je tam spoustu věcí, přesně do nominace, Tonda Barák, vlastně veřejnost vůbec neví, co se stalo, nebo ani trenér Jarda Šilhavý samozřejmě pod tlakem působí, bohužel pro veřejnost, dojmem, prostě, že prostě už nemá jakoby třeba tomu týmu co dát. Do toho další věci, sportovní rada Šmíca se k tomu nedávno vyjádřil, že takhle asi fungovat to nepůjde. Těch věcí je spoustu a to mě nejvíc mrzí. Já si myslím, jestli k tomu může něco dodat, co mě tam chybí jako z toho sportovního hlediska, je prostě, že nikdo nepřijde s jasným slovem a jo nebo ne, prostě ty jedeš, nejedeš, prostě já se za tím rozhodnutím stojím. A takový ten jakoby trošku alibismus toho, že vlastně, že tu zodpovědnost nikdo nechce. To je jako ten problém, ten zárod toho problému. Že když na to mám, prostě tak položím koule na stůl, když si to takhle řeknu, a prostě jdu do toho a udělám rozhodnutí a prostě buď si zatím stojím nebo ne, a potom, že se dá gól, nebo že ten hráč nejede nebo jede, prostě ten trenér se zatím musí stát. To si myslím, že je největší problém. Ty říkáš, položím koule na stůl? Ano. Říká se třeba, vyložím karty na stůl. To je něco jiného. Já si myslím, že mě všichni pochopili. Hokejte jinak. Nebo ne? Jo? Pochopili, jenom mě to úplně nenapadlo, to takhle říct. Jo, no tak položím karty ano, na stůl, aby si byl Peťo spokojený, položím karty na stůl a stojím si za tím rozhodnutím, ať je jakýkoliv. Prostě tak si myslím, že tam chybí. Michale, ty jsi tady vlastně teďka v mých očích za fanoušky. Já myslel do počtu. To si řekl ty. Ne, jsi tady za fanoušky, tak jako fanoušek, jo, postoupí se, o tom asi nikdo nepochybuje, že jo, že máme dva pokusy, tak prostě minimálně Moldavsko, potom přejedeme doma na závěr. Ale jak to fanoušek teda vnímá, když pojedeme na Euro? Radši s Jaroslavem Šilhavým nebo s jeho nástupcem? No, ona je otázka, jestli jsem tady za fanouška, protože já vlastně cokoliv řeknu, tak může být použito taky proti mně. Jak jako? Že si nebudou kupovat ty stadiony, jo? Tak já čekám na ten národní, takže když by nebylo Euro, tak je to pro nás blbý. Já čekám na ten národní, až bude. Jako národní stadion, až bude, jo? Až bude, no. No podle mě můžeš už zatím dělat halu Sáblíkový. No každopádně nebudu v tomhle tom alibista, odpovím tak, jak to cítím. Já cítím, že i když by se postoupil na Euro, pana Šilhavýho mám moc rád, ale i já cítím, že vlastně jako, jak kdyby u toho nechtěl být, jak kdyby vlastně jako ty poslední opravdu dny, to bylo takový, že snad se postoupí na Euro, a já si myslím, že vlastně na to Euro by měl být někdo, kdo, za kým ten tým bude stát. Kde se nebude vlastně řešit, jestli Tonda Barák jo nebo ne, aby se tam opravdu vzalo to nejlepší, co máme, protože si myslím, jenom tak můžeme uspět. Takže neřeknu razantně, že pro změnu ano, já bych přál, aby pan Šilhavý skončil s Grácí vlastně po úspěšném postoupení na Euro. Takže jsi to vlastně řekl. To vyhodil. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další. Na kanále O2 TV Sport.